Zdravíčko. Po delší odmlce, kdy jsem totiž hrál na serveru a snažil jsem se rychle se dostat na podobnou úroveň jako ti, co tam hrají už déle, takže jsem tam rychle všechno od začátku si vyráběl a kopal a tak dále, takže jsem trávil hlavně čas tam na planetě Pekárně. Teda konečně zase zpátky v singlu a dnešní díl bude takový výzkumný a vysvětlovací. Mám v plánu se ponořit do toho, co jsou to chunky a proč jsou důležité a jaké jsou důležité vzdálenosti v Minecraftu. Ale ještě předtím se musíme podívat na výsledek minulého velkého kouzlení v Endu. Mám spoustu knížek, na které jsem se ještě nedíval, jak to dopadlo, jaké kouzla tam jsou. Takže co tu máme? Mizáková záhuba. Lepší meč na pavoukovce. Nic moc. Navnada 2, to je myslím na udicí. Další mizáková záhuba. Kořist 2, to je slušné, padá víc, ale myslím, že maximum je kořist 3, padá víc zabitých. Štěstí 2, taky maximum je 3, navnada 2, opět síla 4, to je myslím luk, takže na maximum, aspoň tak. Zase kořist 2, účinnost 3 je, myslím, maximum, já se musím podívat do svých poznámek ideálně. Já mám ještě pořád dost věcí na papíře. Tady ty kouzla si nepamatuju, jaké mají maxima a podobně. Takže co za to mám? Účinnost 3. Účinnost 3. Jo, 4 je maximum, no. Takže to jsou takové jako o jedno slabší kouzla. Na to, že jsem to kouzlil na maximum, teda nic moc. Dobrá, a další věc je teda, že si položím tu Enderbednu a v ní jsou další knihy. Takže co tu máme? Obrana proti střelám 4, to je maximum na brnění. Jestli se nepletu, jo. Mizáková záhuba zase. Účinnost 3, zase účinnost 4 je. No až 5 se dá dokonce knížkama, nic moc. Síla ohně Depstrider. Depstrider je do vody, to se hodí, že se pod vodou dá chodit rychle. To by se hodilo, až půjdu do toho chrámu, na co jsem minule objevil. Síla ohně je, myslím, na meč, že zapaluje a to by taky mohlo být... Je to tak, že to je na max? Jo, to je taky. Dvojka je max. To by taky šlo. Odhození 1. Odhození nemám moc rád, dá se. Obrana 3. Taky 4 je max. Všecko je to o jedno pod. No, takže po tom frenetickém kouzlení nakonec nic moc. Nestálo to za to, si myslím. Takže, co jsou to chunky a proč jsou důležité? Chunk je... To slovo v angličtině znamená něco jako takový pevný kousek. Když je třeba čokoláda z kousky něčeho uvnitř, tak to jsou ty chunky čokoláda. A ty kousky jsou chunks. Chunk je prostě takový jako pevný kousek něčeho. A v Minecraftu je chunk taková základní jednotka, ze kterou počítač počítá. Zdejší svět se skládá z kostek, to je jasné. To je takový jako nejmenší jednotka, se kterou tady pohybujeme. No a pak existuje větší jednotka a to je 16x16 kostek, čtverec na zemi, když si představíte. A ten 16x ten svět je rozdělený do sítě, vlastně pomyslně, když se díváte z hora na mapu toho světa, tak je rozdělen do sítě takových čtverců. Každý ten čtverec je velký 16x16 kostek. Když si pustíme F3 a podívám se na souřadnice, tak tam je blok a pod tím je chunk. Jak vidíte, jo, blok jsou souřadnice vlastně toho bloku, na kterém stojím. Tady toho, v tomto případě, 798, výška 70 a minus 256. A mění se, jak, jo, jak jdu postupně. A chunk jsou souřadnice toho chunku, toho většího čtverce. To si ještě vysvětlíme. A jakoby chunk je... Když si představíme ten čtverec, 16x16, že je někde vyznačený,
tak celý obrovský jakoby výřez od oblohy až po zem, od bedroku po mraky, prostě po úplně nahoru, co to jde, je ten Chang. Jo, obrovský sloup, čtverhraný vlastně, o rozměrech 16x16 kostek, o půdorysu 16x16 kostek a na výšku celé mapy komplet je Chang. Takže Chang nemá výšku vlastně, není jeden Chang nad druhým nebo pod druhým, protože není žádné nad ani pod Changem, protože Chang zabírá celou výšku světa. A v tom Chang údaji vidíme, že to je, jak to funguje, asi to musím, jo, 13, 6, 15, pojďme zkusit, kdy se to změní. 49, 4, 17, jo, teď je 48. Tady je 48, 49, to bych chápal. Co je ta šestka, moc nechápu. Ještě pojďme dál. Jo, minus 18. Dobře, takže to prostřední číslo, nevím, co je, přiznávám. A jsou tam dvě trojčíslí. Z každého toho trojčíslí nevím, co je to prostřední číslo. Ale když se podíváme na to první trojčíslí, tak to je vlastně jakoby souřadnice té kostky uvnitř čanku. Když jste hráli lodě, tak většinou se nakreslila síť 10x10, označila se ABCD a 1, 2, 3, 10 a pak se říkalo C5, loď potopena. Tak samo, když si nakreslíte na čtverečkovaný papír 16x16 síťku a nedáte tam písmenka, ale obě ty strany označíte 1 až 16, tady je to jinak, tady je to označeno 0 až 15, teda, tak vlastně souřadnice té kostky, toho jednoho čtverečku v rámci té vaší 16x16 sítě, jsou ty čísla v té první trojici, to první a to třetí číslo. Takže když já teď půjdu, jo, 10, 11, 12, 13, 15, teď stojím na posledním čtverečku v tom čanku a teď udělám další krok a zase začínám od nuly, protože jsem přešel do dalšího čanku a kde zase to začíná 0, 1 až 15. Což zároveň uvidíme, ten přechod do dalšího čanku je, že se změní, vidíte, to první číslo v té druhé trojici, 49, 50. To je vlastně souřadnice jakoby ve větších rozměrech se počítá. Jo? Souřadnice čanku, zase ta síť těch 16, jakoby těch velkých čtverců, tak zase můžete brát každý ten čtverec jako kostku malou, prostě celý velký čtverec je jedna jednotka. A zase ty jednotky, že jo, máte jeden čtverec vedle číslo 1, vedle něho čtverec číslo 2, čtverec číslo 4 a tak dále. A do boku bude zase, jo, se čtverec má souřadnice 0, 0, 0, 1, 0, 2, 0, 3 a tady bude 1, 3, 2, 3, 3, 3. Jo, jasné, celkem snad doufám. Kartéské souřadnice také se tomu říká. A takže umíme zjistit, kde se vlastně čanky stýkají, kde přecházejí jeden do druhého. Tím, že najdu to místo, kde se mění 0 na 15, nebo kde se mění vlastně to číslo v té druhé trojici. Jo, a je to zase ve dvou osách, X a Z. Takže to jsou čanky. No a teď proč vůbec se čankama zaobírat? No, finta je v tom, že v podstatě všechno se tu dělí na čanky. Já si myslím, že dokonce i ty biomy, ty biotopy, jsou vlastně tvořeny, že mají hranice v rámci těch čanků. Tady jsme se minule dívali na to listí, že tu je vlastně hranice, kde se mění biom z Desert Hills na Plains. A ano, ne, Desert Hills a Plains. Takže ne, není to na hranicích čanků. Takže vida, ne. Jo, čank tady je 4, 5, čank končí až vlastně tady je hranice dvou čanků, kde se mění 15 na 0 a 48 na 49, ale Plains na Desert Hill se mění tady vedle, takže ne, takže to je kec, není to v biomech, ale představte si, že půjdete někam daleko a uděláte si tam farmu na něco, nebo jednoduše zasadím tam obilí. A budu chodit po světě a budu sadit obilí všude možně, kam přijdu. Teoreticky by potom, když já budu doma a nebude se nic dít a budu si tady pracovat, tak tam všude ve světě mám zasazené obilí v různých dalekých místech. A počítač by musel plýtvat svým výpočetním výkonem na to, aby tam to obilí rostl. Aby počítal vlastně, jak ono roste. A kdybych zasadil strašně moc obilí po celém světě, tak počítač by musel na spoustě míst vlastně pořád ošefovat to obilí.
A to není všechno, že jo, tam můžou být třeba krávy někde daleko a tak ty krávy tam nějak chodí a jí trávu a tak dále a počítač by to všechno musel počítat v rámci celého nekonečného světa, takže teoreticky až nekonečný výkon by na to byl třeba. Takže je to uděláno tak, Minecraft je naprogramovaný tak, že žijou vždycky jenom čanky do určité vzdálenosti kolem vás. To znamená, že když někde zasadím to obilí, jak jsem říkal, někde daleko a vzdálím se nad určitou vzdálenost, tak celý ten čank, ve kterém je to obilí zasazené, těch 16x16 kousků, přestane žít, zastaví, počítač ho přestane v podstatě počítat s ním, jak počítat jeho vývoj v čase, uloží ho na disk, odloží si ho a už tam čeká. Až se zase přiblížím, tak on si ho zase z disku nahraje, až se dostanu pod tu vzdálenost a zase pokračuje ve výpočtu. Takže je důležité, může být důležité zjistit si, jak daleko vlastně od hráče jsou ty čanky aktivní, protože s tím musím počítat, například tady mám vesnici kousek, jestli si vzpomínáte. A v té vesnici jsou vesničani, ti se tam množí teoreticky, dělají tam věci, můžou je napadnout zombies a tak dále. A já si myslím, že už jsem tak daleko od té vesnice, že ta vesnice už nežije, je odložená právě na disk, protože už je v čanku, který je příliš daleko. To znamená, že vlastně ani zombies tam nemůžou na ty, ona, jo, vůbec nic se tam neděje, ten čank je prostě uspaný. Takže tam žádné zombies nemůžou na ty vesničany a nic takového. Což má například ten důsledek, že dokud já tam nepřijdu, tak vesničané jsou v bezpečí. Teprve až já tam přijdu, tak vlastně oživím ten čank a způsobím, že tam začnou fungovat zombies a začnou tam na ně útočit a podobné věci. Zároveň teda z toho plyne, že třeba když bych si chtěl dělat farmy, tak když budu předpokládat, že se budu pohybovat hlavně tady doma v kopuli, tak bych si ty farmy měl dělat všechny natolik poblíž, aby byly aktivní, aby fungovaly, protože na co je mi farma někde tam daleko, když já si tam zasadím něco nebo tam nechám pracovat, dokonce nefunguje ani redstone, rudity tam nefungují. Nefungují tam žádné stroje, nic takového, prostě nic, zastaví se tam čas. Takže když bych si postavil věci někde tam daleko, tak vlastně mi nebudou nic produkovat, plodit, nebudou mi tam růst ty obilí a tak dále. Takže vlastně jo, bych plýtval časem svým způsobem. Takže já si chci dneska udělat pokus, abych zjistil, jak daleko ty čanky fungují. A udělám to tak, že zajdu někam dál, udělám tam vlastně jednoduchý blíkač redstoneu, který rožíná zasíná furt dokola redstone a povedu dlouhatanský drát, budu tam dávat vždycky repeatry, až se to seslabí, takže mám přechystáno 16 repeatrů a spoustu ruditu a redstoneu. Případně ještě mám věci, abych si repeatry mohl přidělat po cestě. A půjdu tak dlouho, až to vlastně přestane blikat. Pak zjistím, že tam někde, kde je ten zdroj, ten blikač, uvidíte to, pochopíte, až to udělám, tak se dostal do toho čanku, kdy už byl vypnut. Takže pak zjistím ze souřadnic, jak daleko to má smysl. Další teorie je ještě, že to souvisí tady v možnosti je vlastně v nastavení grafiky vykreslovaná vzdálenost. Že to souvisí s tím, čím větší vzdálenosti nastavím, že chci jakoby vykreslovat, tak tím více čanků do větší vzdálenosti bude, jo, je to 16 čank s mimochodem, 16 čanků, čili 16, za vzdálenosti 16 čtverců, které jsou 16x16, takže to vždycky ta vzdálenost 16x16, protože hra na toho čtverce je 16, takže je třeba to, není to 16 kostek, ale 16x16 kostek vzdálenost. Takže já si nastavím tu vzdálenost na dva čanky extrémně, což bude vzdáleno 32 kostek, jenom viditelnost. Co to udělá, když se vrátím? No jo, dívejte, ani nedohlídnu na konec kopule. Takže pokud to opravdu s tímhle souvisí, tak to bude teď ta extrémní možnost, že nebudu muset chodit daleko, aby to přestalo fungovat, to blikátko. Takže já se teď vyspím. Udělám to ještě tak, jinak, že vlastně ten blikáč si udělám tady, před budovou hned, abych zjistil, vlastně měl představu, v jaké vzdálenosti od té kopule se nacházejí ta hranice světa, kde už to přestává fungovat. Teď je noc, takže já se vyspím. Tak. Zajímavý, mlha tentokrát je bílá. No, to je husté, tam nevidím ani příšeráky, to bude zajímavé. Ale jo, jdu do toho. Tak a teď si vysleduju, kde je nějak zhruba, aby bylo zhruba uprostřed čanku, to znamená 0 až 15, takže nějak zhruba 7-7 souřadnice uvnitř čanku, kde jsou. Tam umístím ten 4-3-2, jo, 7-7.
7, jo? Řekněme, že tady. Takže tady si položím kostku a udělám z ní blikátko. Jednoduché. Budu potřebovat repeater a redstone. Repeaterem to zpomalím, aby to neblikalo moc rychle a nespálilo se to hned. Jo, on se otočil, jo, on se dává vždycky ode mě, jo, jasně. Takže tak a vlastně výstup z toho, že ho přivedu na vstup, čímž zhasnu ten, to jsme si říkali, že když kostku, ve které je redstoneová louč, tohle je zajímavé, že se to napojilo, tak v tom případě dám ten repeater blíž, aby se mi to nenapojilo takto, takhle. Ono se to tady napojí tady, co? Ne, dobrý. Tak, ne. Aha, tak jo, tak to uděláme ještě. Já to dělám určitě blbě, jakože neúsporně, ono to jde určitě udělat menší, tak já to udělám takhle velké, je to bude blíkat tak rychle, že se to spálí, to už jsme si taky minule ukazovali, proto to zpomalím. Takže musíme nastavit trošku zpoždění. Tak a už to bliká. No. A máme to všechno v rámci jednoho čanku. Jak se můžu přesvědčit pomocí těch. To je další otázka. Kdybych postavil velké zapojení, které bude přecházet přes hranici čanku a odešel od něho tak daleko, že vlastně vypnu jenom půlku toho zařízení, tak co to bude dělat? Že jo? Bude to, zůstane to v nějakém divném stavu a možná v takovém stavu, že když se pak vrátím, tak už se to nerozjede znova. To jsou všechno otázky. Takže jdeme zkoušet vzdálenost. Teď budu prostě napojovat drát a jelikož drát celý bliká, tak uvidím jednoduše, kdy přestane blikat. Jednak přestane blikat, až budu moc daleko, protože už to bude slabé, takže tam pak budu muset dát repeater. Ale repeatery mám. Kdo to cvaká? Tam je kráva venku a šlape mi na šlapné zařízení, co? Fíha. Hodně. Jo, já jsem tady, aha, to vám ještě můžu ukázat. Já jsem tady minule přišel creeper a odbouchnul mi tady kus, tak jsem to tu rychle musel zachraňovat. Jo, postavit tam rychle, no, odbouchnul mi kus plotu. Krávy se vyhrnuli ven, já jsem to začal rychle spát kostky. Čímž jsem ovšem udělal krávám jakoby schůdek o jedné kostce, takže oni pak vlezli další ještě opět přes ty kostky, no radost. Ale teoreticky, teda pokud moje teorie funguje, tak tyhle krávy časem zalezou dovnitř, protože si stoupnou na desku a zase je to pošle zpátky. No uvidíme, jdeme experimentovat dále. Trefím se mimo, asi moc ne, tak můžu takhle. Už to nesvítí, co? Tady ani. Tak já si dám, řekněme, tady dáme repeater. A jdeme dále lesem černým podél skal, nebo jak se to říká, tak nějak. Tak, stále bliká zatím. Ještě bliká, už nebliká, takže tady repeater. A blikáme dále. Doufám, že má logika teda je platná, opravdu to takhle funguje, jak si představuju. Já můžu vlastně dolů, to nemusím doplňovat kostku. Dokud je to schodek jenom o výšce 1, je, tady byl ten kostě. Zatím stále bliká. Zjistím, že už budou stovky bloků daleko a furt to bude blikat. Teď se blížím k vesničanům. To vyjde, jo, ale už je to dost slabé, už to tam radši dám. Můžu začít počítat případně. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kdo? Kaktus, auva. 9 snad. 10, 11, 12, 13, 14, 15. Jo, 16 už není, že? 15 to vydrží. Takže to odpovídá. Jdeme dál. Kaktus.
Tam byl poslední. Tak řekl bych, že ta vzdálenost, do které se to zobrazuje, nemá vliv, protože dva čanky už jsme, 32 kostek daleko určitě. To si myslím, že jsme ušli. Že jsem ušel. Mykání se musím zbavit. Nechci si mykat, nejsem žádný král. To k tomu prostě svádí. 3, 4. Ale výhodné je, že ten pokus se pak dá zase celý rozebrat a všechny suroviny dostanu zpátky. Teda repeatry dostanu jako repeatry, že jo, už z nich nedostanu ty suroviny, ze kterých jsem je postavil, ale budu mít zase zpátky zásobu repeatrů, to se nestratí. Zatím furt blikáme. Takže si myslím, že si nastavím i větší vzdálenost vykreslovací, ať vidím případné příšeráky radši. Protože bych řekl, že to na to nemá vliv, dejme tomu 16. Tak jo, už se blížím k chrámu pouštnímu. Zatím stále. No jo, ještě to může mít komplikované tím, já to pak budu muset zkusit naopak, protože ještě existují spawn chunky. Tady není vesnice, jo, tam je vesnice, už jsem se lekl, že mám špatný save, že už, já už jsem totiž hrál v tolika různých složkách chaoticky, že teď, když jsem to pouštěl, jsem si nebyl jistý, jestli mám vlastně tu správnou jakoby verzi Minecraftu, jestli v ní jsou moje poslední herní změny, nebo jestli hraju na více místech, tak jestli nehraju nějakou jakoby starou, že tam nebudou poslední, ale byly tam ty nakouzlené knihy, takže to musí být ta poslední. Od té doby jsem nehrál nikde. Spawn chunky. To jsou chunky, které jsou v okolí toho spawn bodu původního světového, jak se člověk poprvé úplně, když začíná hra, se narodí a tam je ten světový spawn point. Dokud se nevyspí v posteli a posune si svůj spine point jinde, ale pořád si hra pamatuje, kde byl ten úplně původní první. A chunky v okolí, v nějakém konkrétním, nevím, to se dá, to, když zjistíme, že to je tenhle případ, tak to ještě zase vyzkoumám, se udržují živé, i když tam nejste. Takže to je speciální oblast, vlastně, která je zajímavá tím, že v ní se asi vyplatí stavět si různé ty farmy. Nefunguje to tam úplně všechno. Je to takové, že něco tam jakoby žije, i když tam nejste, i když jste úplně pryč. A na rozdíl od prostě všech ostatních čánků, kde nežije vůbec nic, když jste daleko, tak tam něco málo žije. A jelikož já bydlím pořád poblíž toho místa, kde jsem opravdu začínal úplně na začátku, tak je možné, že jsem si postavil teda blikač ve spawn čánku a tudíž bude aktivní, i když budu sebe víc daleko. Je, hele, písek, který nedrží. Tak uděláme odbočku teďka. Ono, že jo, od tyhle ty odbočky by nemělo jít, jde o tu vzdálenost. Dáme si tady teda repeater. Tu vzdálenost v jednom směru. Nevím, jak dlouho to vydržím, kolik čanků, než usoudím, že pak vlastně, aha, repeatry jsou směrové, to je škoda, že bych, já jsem si říkal, že bych pak jenom, už mi došly repeatry, aha, tak to jsem podcenil, no. Takže si budu muset, nemám tu crafting table někde, stolek mám tam někde u vesnice, to nestojí za to tam chodit. Já jsem si říkal, že bych, když dojdu daleko a už mi dojde trpělivost, takže postavím blikaž na druhé straně a půjdu opačným směrem, ale to budu muset otočit všechny vlastně, všechny repeatry po cestě, protože repeater má směr a propouští jenom jedním směrem. Takže další hromádku repeaterů. Dalších 16 asi. Jestli jsem spotřeboval, já jsem měl myslím zhruba 16 repeaterů, takže jestli jsem spotřeboval 16 repeaterů, tak to znamená, že už jsem, když to má zhruba 15 vzdálenost, tak jsem asi 16 čanků daleko. Zhruba jednoduchým odhadem, když repeater dosáhne na těch 15, plus repeater je 16, takže už se stmívá. Tak nevím, jestli se vrátím.
nebo jestli si zabojuju po nocích. XPčka moc sbírat nemusím, mám ještě 33, jak se dívám. Ještě bych si mohl něco okouzlit. No, nevím, spotřebuju těch dalších 16, to už bude 32 čanků a to už teda podle mě bude znamenat, že jsem trefil ten spawn chunk. Což zároveň bude znamenat, že teda opravdu spawn chunk existuje a chová se tak, že minimálně redstoneový blíkač v něm zůstane naživu. Což je taky zjištění pokusu. No jo, když mi teďka vlastně zabijou s těma 33 zkušenostma, tak to bude škoda. Zbaběle se vrátím, nebo si zbaběle postavím, jsem si měl vzít postel. Mě to napadlo a pak jsem si říkal ne. Si vždycky postavil jenom nějakou z písku, nebo teda z písku, ne, to by nemělo střechu, ale protože písek padá dolů, ale z nějakých jednoduchých kostek narychlo a nějakou úplně jenom skrýš. A tam bych se vyspal v posteli a zase bych mohl hned... Oh, jsou tady. Tak jo, tak pojďme. Tak, trochu jsem si zabojoval a dorazil jsem až k moři a stále bliká. Takže si myslím, že už teda je to opravdu daleko a ještě zkusím teda omezit tu vzdálenost. Čímž se vydám v šanc docela potvorákům, jestli to náhodou nebude mít vliv, ale nebude. Jo, bliká to furt. Takže si myslím, že jsem trefil ten, už tu jde nějaký příšerák a já ho nevidím, že jsem trefil nějaký ten spawn chunk se svým blikačem. Ale i tak si myslím vlastně, že by se ten samotný to redstoneové vedení mělo dostat už do oblasti, kde vlastně spawn chunk není a mělo by se to přerušit, takže nějaká má úvaha není asi správná. No uvidím. Takže teď zkusím ten postup, kdy to udělám opačně. Postavím si blikač tady a budu se vracet. Ještě se vrátím trošku na rovinku, ať ho nestavím tady v těch schodech. A zkusím to opačným směrem. Řekněme, že někde zde postavím blikátko. Vezmu si kostku. Dám do ní torč redstoneovou louč. No, takhle jsem to nechtěl, ale budíš. A tam vrátím ten písek. Když písek se hodí na sklo, radši tam budu dávat kamení, toho mám hodně. I když vlastně písku mám taky teď hodně, jasně. Když jsem kopal tu kopuli, tak písku mám taky dost. Pískovce hlavně, ale i písku tam bylo dost. Takže uděláme tady tu redstoneovou zpětnou vazbu, abych si měl tu vzdálenost nastavit. Když se vrátí, jo, tak můžu, ono toho to zastaví. Takže si dáme grafiku zpátky na 16. Už se blíží den, řekl bych, že se rozednívá. Kuličky nějaké z něho vypadly. O jeden level zkušenosti jsem postoupil během noci. Tak, takže uděláme tady opět. Dáme tomu zpoždění a zavedu to zpět. Tak, blikáme. A pustím to prostě, aha, takhle blbě to vyšlo, tak to dáme takto. A budu obracet po cestě repeatry. To by mělo fungovat stejně. Dokud tohle bliká za repeaterem, tak vlastně je to napájené, protože repeater je jednosměrný. Ale... No,
letos neměl ani šanci po druhé vystřelit. Ne, to nejes. To je, já jsem si ne, jo, vzal jsem si jídlo, už jsem myslel. Jo, teď sice může být napájený ten drát tam z té strany, ale nemůže, protože tady už je repeater, který tam z té strany nepropustí. Takže to, že to tady bliká, znamená, že to je napájené tam o tamto, co tady blíkačky. Tady to jde dál, takže jdeme dále. Jo, tohle si vezmu. Teď už by to mělo jít rychleji. A jestli i teď to půjde, tak je celý můj předpoklad špatný a takto se to zjistit nedá. Takže uvidíte díl, který k ničemu nevede. To by mohlo taky být zajímavé. I to se stává. I negativní výsledek pokusu je výsledkem pokusu, který nám dává nějakou informaci. Totiž, že náš předpoklad není pravdivý. Že to funguje jinak, než si myslíme. Tak. To je školomecké poučování, co? Musím se dívat vždycky za, protože zepředu to půjde vždycky. To už jsme vyzkoušeli, že odtamtud ten signál dojde až hodně daleko. Ale teď mě zajímá ten signál, který jde tady víceméně z opačné strany. Zatím stále bliká. Vypadá to fakt na negativní výsledek. Stále více. Tak to jsem si myslel, jak s geniálním pokusem jsem přišel. Jak to bude zábavné a poučné. A ono to bude zábavné a poučné, doufám. Ale jinak, než jsem si myslel. O to je to poučnější. Lepší je, když je výsledek jiný, než člověk čeká. Nebliká, nebliká. A teď půjdu, a kdy se rozbliká, hele. Tak, sorry, tady to musím stopnout, protože opět, jak je mým zvykem, celý záznam pokusu má hodinu a půl. Tak jsem se rozhodl, že ho rozdělím na dvě části a zveřejním to na dvě části. Nevím, jestli v tom je vlastně nějaká logika, ale možná někteří z vás to třeba sledují nějak na telefonu nebo si to stahují a kdyby si stáhli hodinový díl v kuse, tak se jim to nevejde na kartu nebo něco, takže by to museli nějak složitě rozdělovat, takže je pro vás jednodušší, když to zveřejním vlastně po těch 30-minutových nebo 20-minutových kouscích, které se vám na kartu snad vejdou. Když tak napište, jestli vlastně to má smysl, jestli to není to samé, jestli zveřejním dva kousky po půl hodině nebo jeden velký kus hodinový, to už je přece na vás, že si to v půlce zastavíte a pak si to zase třeba pustíte další den, pokud nemáte tolik času nebo podobně. Takže záleží asi na vás, jak to budu dělat. Ale teď teda, protože z jiných let's playů a podobně vidím, že se dodržuje nějakých zhruba té půl hodiny, 20 minut, tak toho teda taky dodržuju, i když si nejsem tak úplně jistý smyslem. A jak to dopadlo, uvidíte v druhém díle, který hned bezprostředně po tomhle nastříhám, zpracuju a nahraju, takže pravděpodobně během jednoho dne zveřejním oba. Tak si myslím, že to není nějaké zvláštní napínání vás. A myslím si, že už teď, když jste se dodívali na ten první díl, tak už stejně hned si můžete pustit ten druhý, který už je tam stejně taky nahraný. Takže se mějte.